Krásný dobrý den, milí diváci. Dnes vás vítám u kratšího rozhovoru s ředitelkou České federace potravinových bank Veronikou Láchovou. Dobrý den, Veroniko. Dobrý den, Adriano. Chtěla bych se vás na úvod zeptat, jak snášíte aktuální situaci a jak u vás probíhají sbírky? Tak v potravinových bankách v tuhle chvíli probíhají sbírky ve všech regionech. Všechny banky, kterých je 15, v každém kraji je jedna, se snaží nějakým způsobem koordinovat sbírky potravin a drogistického zboží, které nabízí veřejnost, nabízejí ho lidé, kteří chtějí nějakým způsobem pomoci. Snažíme se to sbírat, skladovat, třídit a poskytovat dál organizacím, v tuto chvíli hlavně těm, kteří poskytují pomoc uprchlíkům z Ukrajiny. Jakou formou můžou diváci přispět? Určitě i finanční. A co sbíráte za další produkty? Tak ty formy, vlastně ty velmi jednoduché, jsou dvě. První je to, co už jste zmínila, to znamená přispět darem potravy nebo drogistického zboží. Tam je nejjednodušší najít si svou regionální potravinovou banku. Jejich seznam najdete na www.potravinovabanka.cz. Jsou tam všechny adresy, všechny kontaktní čísla nebo maily. Každá ta banka má nějaké sběrné místo, některé potravinové banky jich mají i více. A tam lze přivést drogerie nebo potraviny. Druhou variantou je potom přispět finančně na číslo našeho účtu, kdy my část těch financí používáme na pokrytí nákladu logistiky a za část ty potraviny nakupujeme. Není to pro nás úplně obvyklé, ale v současné situaci je to bohužel nezbytné. Určitě všichni chápou. Napadá mi jedna otázka, když přispěju nebo pomůžu, kam ta pomoc půjde, jestli jsem do Čech anebo přímo na Ukrajinu. Tak potravinové banky sami o sobě jsou organizací místní. My jsme součástí nějakého evropského společenství, evropské organizace potravinových bank. Ta se snaží pomáhat napříč všemi zeměmi, ale potravinové banky České republiky, Česká federace potravinových bank funguje pouze na území České republiky. Samozřejmě pokud by byla velká humanitární krize, my jsme třeba ve spojení s kolegy ze Slovenska, pokud by ta poptávka po potravinách byla od nich, tak bychom jim pomohli, ale v současné době musím přiznat, že ta pomoc, kterou potřebují uprchlíci v České republice, je tak veliká, že nám úplně těch potravin nepřibývá, naopak velmi nám chybí. Takže v tuto chvíli my pomáháme výhradně organizacím, které pečují o uprchlíky v České republice. Ta čísla se v posledních dnech a i hodinách, si troufnu říct, obrovsky zvedají, takže ta pomoc v tuto chvíli si myslím, že nebude možná dostačovat z naší strany ani pro Českou republiku. Bude nutné, aby nějakým způsobem nám pomohl i stát a samozřejmě jakákoliv pomoc od veřejnosti, od firm, od producentů je vítaná. Ty potraviny, které my vybereme nebo které my nakoupíme, tedy zůstávají v České republice. Pokud by někdo měl zájem o podporu přímo lokálním obyvatelům na Ukrajině, máte nějaké možnosti propojení nebo odkazy? Tak jak už jsem o tom hovořila, my opravdu na Ukrajinu ty potraviny neposíláme, protože vnímáme to, že už tady teď je jich už teď velký nedostatek. Nicméně ta organizace, s kterou jsme ve spojení, je určitě pro všechny známý Člověk v tísni, který tam zatím ještě vypravuje vlaky humanitární pomoci, zatím ještě se tam snaží pomáhat. Je možné také přispět přes Evropskou federaci potravinových bank, která také posílá i finance, i potraviny na Ukrajinu. Ale pokud by tedy člověk chtěl tady v České republice co nejsnadněji pomoci přímo na Ukrajině, pak je to určitě přes organizaci Člověk v tísni. Moc krát děkujeme. Cítila byste se na to nám říci, jaké máte aktuální informace o stavu na Ukrajině? Tak o stavu na Ukrajině úplně informace nemám, jak už jsem o tom hovořila, tak my se spíše specializujeme na tu situaci v České republice. Já jsem dneska byla osobně v kongresovém centru, dneska také vyšla už před několika hodinami zpráva, že
že bude dočasně pozastaven příjem nebo příjem registrace uprchlíků. To kongresové centrum, které jsem dneska viděla, mě, řekla bych, až dojalo až k slzám, protože to je opravdu plné maminek a dětí, které čekají na nějaké zaregistrování, na nějakou oficiální administrativní pomoc. Těm lidem jsou tam poskytovány potraviny, které tam právě potravinové banky dodávají. Pomáhají tam hasiči, pomáhá tam policie. To, co jsem tam viděla, už není standardní sociální služba nebo standardní pomoc. Tam opravdu se jedná o obrovskou humanitární podporu. A myslím si, že pokud někdo nemá důvěru třeba v oficiální informace, tak vidět na vlastní oči kongresové centrum plné dětí a maminek z Ukrajiny je opravdu silný zážitek. A myslím si, že těch obrázků by mělo být v médiích víc. Veroniko, moc krát děkujeme za stručná slova pomoci. Držte se a kdyby bylo zase někdy potřeba, tak se propojíme. Mnohokrát děkuju a já doufám, že i vaši sledující třeba nás podpoří. Díky moc, Adriano, a přeju krásný den. Vám taky.